Vítám ve studiu CNN Prima News Jiřího Stablu, podnikatele v sektoru konopí. A dá se říct, že je celkově odborníka na různé látky a naším tématem bude dneska HHC. Mm -hmm. My si s Jiřím týkáme, známe se o nějakou dobu, tak bude, dodržíme to, aby jsme se tepletli. Dobře. V základu Jiří HHC nějaká pro tebe, takový jako co pro tebe HHC znamená, nebo co je HHC? Vím, že to z mých úst, jako konopáře, bude znít trošku tak jinak, než by o mě, o, ode mě, někteří konopáři čekali, protože se jedná o kanabinoid a já tady zastupuju rostlinu konopí. Mm -hmm. Nicméně, když se bavíme o HHC, což je jeden z kanabinoidů, která ta rostlina produkuje, nicméně HHC jenom ve stopovým množstvím, takže když se dneska budeme bavit o současné vlně HHC, mm -hmm. tak bych to moc k tekice ani nepřisuzoval, ani bych mm -hmm to nedával vedlení. Jedná se o to, že vlastně je to psychoaktivní kanabinoid, který je známý už od minulého století, nicméně nebyl populárně využívaný. To znamená, že žádné klinické studie na něho nebo nějaká empirie neexistuje. Je to otázka poslední dvou, třech let, kdy to zaplavilo trh, protože samozřejmě ta základní Problém tady celého toho kanabinoidu je ten, že lidé hledají THC, to znamená, hledají nějaký ráž, který jim pomůže, ať už s kreativitou nebo při sportovním utkání, protože možná dneska už ví lidé, že zajímáš se o sport hodně, tak dneska například UFC dovolilo, že už můžou mít i ve Five Weeku, myslím, zápasníci THC v krvi. To znamená, že zjistilo se, že taková ta nebezpečnost, která tam byla, takže byla hodně jakoby z, z neodborných studií, když to řeknu, z nějakých empirických vlastností, kde ten výzkum byl na začátku. To znamená, že všichni jsme hledali tu odpověď na to. Já jsem začal s konopím před 15 lety. Kdy? Dobře, ale promiň, vrátím se. Teď to tam to už se dostane. Tak a to jsem chtěl říct, že prostě ten kanabinoid je nový, je populární, hlavně díky tomu, že mohou uživatelé si navodit podobný rauš hmm. jako na THC, které je tady zakázáno a jak už rádi avizují, tak mohou na něm řídit a policie je na ně krátká. Takže to byl ten hlavní důvod, proč se to tak eh, jakoby rozšířilo do té společnosti, hmm. našla se nějaká nová možnost, to znamená, to HC bylo ve stopových množstvích v té rostlině, tak e, koumáci vyzkoušeli nové metody syntetického, dokázali vyrobit. Takže to, co dneska ti lidé zažívají tady tu kauzu, tak se jedná o syntetické látky, nejedná se o přírodní látky z konopí, mm -hmm. například jako je CBD a THC. Samozřejmě, my můžeme dostat synteticky taky, ale dneska to nepotřebujeme dělat, protože ta rostlina a ty e, e, odrůdy, mm -hmm. e, ten, jakoby, ten katalog těch e, povolených odrůd, který je, tak e, to CBD a THC obsahuje mm -hmm. už. Uh, Prozkoumané množství a víme, co to dělá. Máme tam nějaké klinické studie, máme výzkumy a tak dále, než na to HC neexistuje nic. Takže teď je tady nový kanabinoid, lidi se jim, když to řeknu, vozovkách opí. Jo, je to psychoaktivní látka, to znamená, že uh, na každou bude fungovat psychoaktivně, to není Takže že uh -huh. uh, můžeme hledat, uh, komu to ublíží, komu to neublíží, nebo koho to v vozovkách uh, dostane do nějakého rauše, jako ono to dostane každého do nějaké své nekomfortní zóny. Jo? Mm, sám můžu říct, že jsem zkusil to, protože... Teď jsem se chtěl zeptat. Ano, zkusil jsem to. Na mě osobně, možná mě to neudělalo dobrý pocit, ale neměl jsem žádné stavy, že bych padal do komatu, jo? nebo prostě tady tyhle věci, protože navíc s tím konopím už, jak už s ním pracuji a před 20 let, tak jsem zvyklý na nějakého účinky, tak mm -hmm. jsem připaroval studie sám, sám sobě si, jako že se na to dívám. Neublížilo mi to, neudělalo mi to nic, nicméně začal jsem zjišťovat, já jsem vždycky uh, Celý ten konopný biznis jsem začal dělat proto, protože jsem, jsme si pořádali v lékařském domě vlastně přednášku na téma kanabinoidy, kde uh, jsme si brali jakoby uh, určité autority z toho, z toho světa, z toho konopného, protože před 15 lety tady lidé měli strach na kličence mít konopný list. Takže my jsme říkali, OK, půjdeme tou nejlepší cestou, takže věda, lékaři, A samozřejmě lékař přišel žádný kdysi, když jsme to v tom... Uh, v tom vlastně lékařském domě pořádali. Přišel pouze můj kamarád Ondřej Vetchy, což je ve herec, přinesl tam nějakého svého kamaráda, z, který vyrábí e, protirakovinné látky, tak ten se tam s náma hádal. No ale byl tam potom jeden člověk, který byl vědec, já ho neznal tak dobře. Byl to docent Lumír Ondřej Hanuš, což je největší kapacita světová na konopí. Jo, když se podíváte, když opomeneme na to, že teď umřel Mešulan nedávno, což byl jeden z největších vůbec otců kanabinoidní vědy, tak náš člověk z Palacké univerzity, z Palacké univerzity v Olomouci, dokázal vlastně zjistit společně se, se svým týmem, proč jsme jako lidi, co se stane, když si zakouříme to konopí, jak to, že jsme v úvozovkách z co to je? Tak oni se vydali po této cestě najít to, no a našli ty odpovědi. No a ten člověk, který našel ty odpovědi, ten, co má k té vědě nejblíže, tak když bylo konopí a věda, protože já jezdím s doktorem, mám společníka, co děláme spolu prostě svět. Tak jezdíme do Švýcarska, a dále prostě na přednášky o konopí a kanabinoidech. No a zastavili jsme se, vlastně bylo to, mám pocit, volnoci to bylo, nebo v Brně? Brně to byla ta přednáška, v Brně to byla ta přednáška. Konopí a věda. A Lomir Ondřihan už se zvýšeným prstem upozorňoval, prosím vás, jste tady všichni odborníci, co to můžou v podstatě zastavit. HHC a další syntetické látky nepatří do těla a nemáte s nimi zacházet podobně, jak zacházíte s těma přírodníma. Takže to bylo takové, co jsme si říkali, musíme to první jako začít řešit taky. Tak jsme na to upozornili ministra zdravotnictví před rokem už. Já... Vzali jsme média, upozornili jsme na to, že dílejte, je tady tento bruser, víme, jaký to bude mít dopad, protože to cítíme. Z jednoho důvodu, my, když trošku ten člověk, já jsem dneska s tím, že nebudu odborný, takže jenom trošičku, když ten člověk pochopí, na jakém systému funguje to ta kanabinoidní hra. To znamená, že máme v, celé, máme v celém těle nějaký, cen, v centrální nervové soustavě, ve všech orgánech máme endokanabinoidní systém. Ten endokanabinoidní systém je tam proto, že my si vytváříme své vlastní endokanabinoidy, které tam fungují jako klíč, zapadnou a spouští zajímavé ozdravné reakce, spouští, celou homeostázi člověka hlídají. To znamená, aby byl v koordinaci, aby byl v pohodě, aby byl kognitivní, jakoby, kognitivní funkce v pořádku. No a teď se stane, že prostě ten HHC jsme zjistili, že funguje na ten stejný receptor, který je na to, který za to zodpovím. Tak samozřejmě v tak malém těle, jako je e, dítě, které si ho teprve buduje, ten endokannabinoní systém, a zjistil se, že není staticky, to znamená, že on pořád pracuje nějak, tak e, tam se děje to, že prostě ten, ten disbalans toho člověka, já se nedivím, jo, u tak malého organismu. My poprvé, když jsme zkoušeli nějaké srandy s konopím, když to řeknu před 30 lety, tak, protože mě už je 41, tak před, no, tak před 38, 28, tak jsme zkoušeli v ovozovkách tu technickou rostlinu. Hmm. Dneska ty děti zkoušejí něco nenormálního, jo, co, co my jsme kdysi k tomu neměli vůbec absolutně přístup. A tady je i ta nová možnost, ta nová věda, která je schopná vyvinout něco naprosto stejného jako THC, jenom kvůli toho, že to THC je tady zakázáno, hmm. ale chemickou cestou. Ani nikdo to nemusí kontrolovat. Rozumím, že se obchází. Přesně tak. Ale můžeme trochu přiblížit, nebo určitě si to zjišťoval, jaký vlastně to může mít na děti vliv, Jaký to, co to s nimi dokáže dělat? Tak vzhledem k tomu, že jsem marketér jedné významné kliniky české, tak se trošku zajímám o tu medicínu. Vždycky mi to lákalo, proto jsem začal i ty kanabinoidy a tak dále. No a může se stát přesně to, že v tom těle existuje. Existuje spoustu nevyřešených věcí, a třeba se nikdy nikomu neprojeví. Nějaké panické taky, schizofrenie mm. a tady tyhle věci. Tímhle se to přesně může stát. Já bych, já bych teď nechtěl nahradit někomu, ale viděl jsem dítě, které po požití, a nevíme čeho, jestli to bylo Háce nebo jestli to byl THC, nebo cokoliv to bylo, tak na druhý den bylo mnohem krát vnímavější a inteligentnější se mi zdálo, jak když jsem s ním mluvil než předtím, ale pozor, není to předčasné, tady tahle věc. Takže ano, já, já jsem se, setkal jsem se i se špatnými věcmi a setkal jsem se i s dobrými věcmi na ty kanabinoidy a hlavně těch referencí, které mám, jako v podstatě já s mojí skupinou, protože konopné lékárny, které jsem, za, nevím, můžu říct, které jsem založil, tak v podstatě mají nejvíce referencí. Já jsem v roce 2013 v Chorvatsku zasadil tisíc hektarů konopí. To byl biznis za 2,7 miliard korun, který si od nás společnost nevzala, dánska, nevzala si ona, nás nám, ať nám to spadne na hlavu. Tam jsme nevěděli, co máme udělat. Vytvořili jsme první CBD kapky, které jsme začali pro, v podstatě prodávat všude, kde se šlo a jak to šlo. Dobře, k tomu já jsem no. se chtěl dostat, Dobře. ale fakt chápu to, co říkáš ohledně toho, co to dokáže mhm. dělat, ale jako věcně, nebo příklady, jaký jsou uh, příklady dětí, které to požili a nedopadlo to dobře? Tak příklady dětí, to je to, co takom vydáme v těch médiích, že prostě mm. jsou bezvědomí, jsou prostě ohroženy na životě, neví o sobě. Samozřejmě to jsou deprese, jsou to psychické ataky. Uh, víte, aby si diváci uvědomili, spoustu těch věcí víme až dneska. Takže prostě, protože rodiče zaprvé Nevěděli, že to dítě požilo, doktor to nezjistil z krve, jak to zjistil, že na to nebyl zaměřený. Takže víme to, co se děje. Samozřejmě nejsou to fatální následky, že by ty děti umíraly, zatím, to nevíme, jestli to dělo předtím, netušíme. Víme mm -hmm. až dneska, víme, že to je ten průser. A ty následky jsou minimálně ten rychlejší vývoj, ten nekontrolovaný vývoj mozku, protože, mm -hmm. tak jak říkal ten doktor Lumiron Hanoš, Lumir tak jedná se pořád o to, že do 25 let byste tím vůbec děti neměly přijít do styku. Ani mm. žádný člověk s žádnýma kanabinoidama. To znamená, že, že prostě on se baví celkově o kanabinoidách. Jo? Že to je, je vývoj v mozku. A jestli víme, že tam jsou uh, receptory... To znamená, že začal moc brzo. Podle toho, to, že jsem brzo, ne? Říkal. No a teď uh, trošku k té historii. Ale ještě předtím se dělal vlastně sám na jednu věc, protože jsi odborník na ty uh, různé látky. A nechci ale říct zase, že úplně uh, na drogy tak, ale... Uh, která, která látka, takováhle, myslím, zahrnutá pod nějaké drogy nebo návykové látky? Podle tebe zatím udělala největší paseku, historicky třeba. Tady? Celkově, nebo, nebo v České republice? Tak uh, jsem DJ, žil jsem několik let na Ibize, hrál hmm. jsem tam v těch nej, nejzakladnějších klubech undergroundových, kde jsem viděl ten dopad. Hmm. Viděl jsem to i v českých klubech, v té tisíce nocí, co jsem viděl, co se tam děje. A Fentanyl, to se nemusíme o tom bavit, že to je taková novinka, mm -hmm. ale když se budeme bavit trošičku, budeme se bavit trošičku dál, tak rozhodně Xanax. Uh, potom určitě, o, pervinu, o pervitinu se nechci bavit, to je největší zlo, které tady je. Mm -hmm. Prostě tu, tu druhou absolutně, uh, ani bych se o ní nechtěl bavit, protože to je to největší společnosti protože jsem to opravdu viděl na vlastní, na vlastní, kůži. Samozřejmě zažil jsem spoustu kokainových večírků, v tom klubu to tak někdy končí, že jo? No. takže ty backstage a tak dále tak byli. No a nejnebezpečnější, to je strašně těžko říct, ale ten první je 100% nejnebezpečnější, jo? to, to, to ničí kompletně člověka od až do zrda, už tam moc dobře na tu správnou cestu nelze dostat, protože Právě těma kanabinoidama z konopí se léčí určité závislosti už desítky let, jo. Hmm. Jsou, na to, jsou, na to, studie, jsou na to uh, důkazy, takže, takže my jsme se spíš vždycky bavili o tom, jak těm lidem pomáhat, ne jak do toho dostávat, takže to, jak už jsme viděli, jak jsou v tom, tak ne, že by nás nezajímali, ale ta pomoc byla pro někoho sofistikovanější, jo, to už bylo opravdu jako pro psychiatry některé. Hmm. Je důležité vědět, že můj doktor to vysvětlil, vždycky správně, ti lidi jsou úplně v pohodě, naprosto. Ale to jak s tou svíčkou, na pomaličku On hmm. pomaličku, pomaličku hoří až hoří a potom už tam nedostanou zpátky. Takže ze zkušenosti bych chtěl říct, že si všichni jako lidi dávají pozor na tady tyhle věci, co je můžou omámit, jo? protože nikdo neví, kdo jim co prodá. To je jedna věc, to, že si něco četli. A potom si myslí, že jim nějaký dealer na černém trhu prodá něco stoprocentně ošetřeného, vyrobeno v GMP, tak good manufacturer practice, jakože, že, to musí mít nějaký štempel, tak to tady nemá. No. A měli by si všichni dávat pozor na to, co tady užívají. Hmm pak zmíním, protože nedávno mi v jednom rozhovoru kriminalista, nebo bývalý kriminalista Jan Štoček říkal o mladém klukovi, který pod vlivem LSD, on byl prý premiant, velmi vychovaný kluk, ale zkusil LSD a spáchal tak atypickou sebevraždu, kdy si rozřízl břicho, vyndal si játra ještě nakrájel. Pod vlivem LSD. Teď je otázka, znám LSD? Znám i inače, třeba DNT. Uživatel jsem byl několik let, jako třeba takhle víkendově, jako občas, ne samozřejmě mm -hmm. v puse, ale nikdy jsem tam tyhle stavy neměl. Mm -hmm. Takže to byly to, to... A byly to opravdu ty látky, co si ten člověk dává do sebe, co očekával. To je to, co se bavím. Mm -hmm. Bylo to ono? Mm -hmm. Bylo to opravdu ono? Jo, protože když začalo háce, tak začali mi psát lidé, že. Začali, jedna známá česká influencerka, moje kamarádka, skončila na psychiatrii. Mm -hmm. A já jsem říkal, nakoupila jsi si někoho něco jiného než to, co jsi zvykla. A ona říkala, ne, on by mi přece nikdy nic neprodal, čiho. No, přece by nikdy nic neprodal. Děje se to, děje se to, je to možné, mm -hmm. je to možné. Takže je to připustitelné a děje se to, a to neznamená, že to je kamarád, tak na černém trhu kamarád je pořád kamarád na černém trhu. Takže odkud to zasbere on? Mm -hmm. Taky může být doklaman. Ale to je ten důvod, že my tady nemáme jasnou legislativu já jsem proto, aby klidně všechny kanabinoidy, klidně do toho hodím i to které jsem tady rozděl. Klidně je to dosud síla. když si myslím, že to je úplně nezbytečnost. Ale ať se hlídají ty látky, co z konopí do, opravdu lidem dokážou ublížit. Ani hmm. dokážou ublížit. Konopí není pro každého. Ne každý člověk je zvyklý na ten rauš, co mu to přinese. Nekaždému hmm. Ne každému je tam dobře, takže možná my jsme kdysi řvali. Prosím, vraťte lidem do, do nemocnic konopí. A oni nám to vrátili. A zjistili jsme jednu věc. Spoustu lidí tu léčbu opustí, protože není pro ně komfortní. Mm -hmm. To málo kdo si věnuje. takže já taky, když jsem začínal, tak jak jsem říkal, lidi měli mít strach, přívěšek s konopným listem, až tak se báli, jo, tak uh, my jsme všecko začínali, my jsme všecko hledali, my jsme, my jsme nalezali cesty, protože oni nebyli, neexistovaly ty cesty. Já si pamatuju, když první média o nás natočili, uh, reportáž konopí se vrátilo na konopiště, Kdy to byl hit, celé cel, cel, cel České republiky, konopiště na konopí. jasně, bo Pěstovalo se to tam ještě, než to vykacili, udělali tam zámek. Prostě mají konopiště. Takže spousta, zajímavých věcí se o tom konopi vědělo. My jsme byli v České republice největší, největší úplně možnost pro tuto planetu, než nám utekla. A utekla nám jenom přesně proto. Dobře, a je, no. když mluvíme takhle do historie, no. Proč vlastně, nebo jak se k tomu dostal, ke konopi? Kde bylo ten první jako Jakou, tak dobře, no to pravdu, tak pravdu řeknu. Že? Tak úplně pravda. Eh, jeden kamarád, jako DJ jsem byl, tak eh, ty DJ vždycky někdo podporuje. Jo? To znamená, že někdo chce udělat prostě večírek, tak ti dá peníze. Na mě tak, někdo prostě si dával jeden člověk peníze na ty akce a já jsem mu dal vždycky logo na a najednou mi říká, já ti na ty peníze, tak přijď tady, na stoloní jsem měl nějaký fame, tak přijď tady a budu dělat eh, večírek, kde přijdou podnikatele a víš, mohl bys tady být mezi něma, to oni tě znají a byl bych rád, kdybys přišel. To já jsem přišel ze svojí bývalou přítelkyni. No a byli jsme tam sami jenom já a ona a on. Takže podnikatelé nepřišli. Mm -hmm. Takže takhle začíná celý ten příběh, jo? Tak, a já říkám, prosím, ještě jsem mu říkal, prosím vás, není tady někdo, kdo by měl něco na zakouření, jako by všichni kouřili v té době, jo? Jako, že, no, korna Nemám, ale jsou venku kamarádi a ti něco budou mít. Tak já jsem, já jsem, se tam vydal za něma, no oni tam kouřili vlastně vaporizer, což je fitoinhalace, že to, ne, že to nehoří, ale jenom dýchá člověk ty kanabinoidy volně, jsou to takové přístroje, tehdy měli takový velký přístroj. No a já jsem tam přišel, jestli by mě měli vyzkoušet, tedy jsem to myslím kouřil po, po druhé, jo, to je jakoby, v nemocnicích se to používá, takže když v nemocnicích mm -hmm. budou léčit někoho, tak mu při, jako konopí mať ho protože to je nejrychlejší nástup, tak mu doporučí fitoinhalaci. Samozřejmě v Izraeli se to léčí se lidi cigaretama, to je zajímavé, spalovanýma cigaretama, ale největší doporučení je začít s vaporizerem, protože tam není ten dehed a ty další věci. No a tak jsem si nějak zakouřil, přichází moje přítelkyně bývala a říká, co to je za mastičky? Že oni měli vytáhnuté mastičky. A oni konopné, ona říká, já jsem to viděla v nějakém konoptiku nebo něco byly noviny, když si už nejsou, tak že to viděla a že je to zajímalo, protože měla opravdu malinký, menší než jsou hodinky, flíček. Potom z toho média udělali kauzu, že měla exemplar po celém těle. No, takže měla flíček a my jsme na, v té době hledali na to všechno, co by to, protože holka mladá, nějaký flíček, tak jí to nedělalo dobře, tak jsme hledali všechno, co by pomohlo. No a, a ti kluci, uh, no a odkud je z masti? A ona, no, já jsem právě hledala něco, co by mi pomohlo, našla jsem toto. A oni, tak tady to máš. Takhle jí dali ty, ty kelímky a říkají, a prosím tě, a na, na mě říkají, a ty, ty, to nafod, jo, ráno, protože až ty to, ty, večer, protože ráno už to mi nebude. A já jasně, já, já, já jsem keců, jsem slyšel už v telekárně, jak jsme jí kupovali ty věci. A říkám, že jestli to tak je, tak to bude znát celý svět, tu rostlinu. No a my jsme odešli dolů, domů jsme odešli, teď jsme si lehli, že a ráno se zbudím a slyším jenom z Ono to tu fakt není zlato na té ruce. No a tak začala ta game, já jsem si uvědomil, co mám udělat. Hmm. A tehdy jsem, jakoby, tím, jak jsem byl DJ, tak jsem fungoval v rádích, měl jsem nějaké své pořady rádiové a tak dále. Tak jsem věděl, OK, tak já začnu tu vlnu, že budu ten. Podíval jsem se, kdo to vede? Tu game tady. Zjistil jsem, že to byl Jiří X. Doležal, nebo jak se jmenoval, jediný, co se tady tomu začínal nějakým způsobem zajímat, a jeden zpěvák Hugo Tox. Uh -huh. Věděl jsem, že to jsou dva lidé, kteří bojují za konop, jakože fakt opravdu za něho bojují. To znamená, že nasadili život. Tak jsem se na ně začal dívat, s tok jsem se natolik seznámil, že jsem byl potom jeho koncertní DJ 7 let a byli jsme na kamarádi jednu dobu. A tím to začalo? Vlastně v tom podnikáš je už zhruba 15 let. Mm -hmm. a já teď úplně tematicky odskočím, protože čas se krátí. A, a odskočím proto, že ale vlastně my třeba seznáme díky ně, i úplně k tématu, a to je bojové sporty. Mm -hmm. a ty jsi už před lety vlastně pomáhal Jiřímu procházku, ještě než vlastně byl v Rizinu a, a než mm -hmm. se z ní stala hvězda, jakou je teď. A Dá se říct, že v současnosti se snažíš pomáhat dalšímu takovému talentu. Václav... On je je ale to nejde to vidět. Ne? Ne... No. Václav Sivák, Aha. což je, jako, od, říká, vtipkuje, ale vlastně to myslí i váš, že říká český Mayweather. Tak, já jsem že... o tom přesvědčený. Jo, já to věřím. Aha. Co tě tak fascinuje na bojových sportech? Že jsem si sám dělal a musel jsem přestat kvůli operacím, které jsem měl. Měl jsem jednou z nejlepších trenérů vůbec všech dob, co tady, když žili, Jiřího Hrabala, co byl sedmí uh, měl sedmý dán. Takže prostě měl jsem nejtvrdší školu tehdy té ulice. To znamená, když si pamatujete do těch devadesátky, tak on byl jeden z největších lumpů a měli s ním mě všichni respekt. Tak to byla moje škola tvrdá. Jestli jsem měl trenéra v hokeji, když jsem byl uh, brankář hokejovi, a řval na mě a dostával jsem mi to nejlepší. Tak tenhle se mi dostával úplně to nejlepší. Ten mi mm -hmm. nic neprůměnul, no. Dneska už tady není, už, už umřel. Tak, tak tady tento člověk mi dělal tatu, protože jsem ho nikdy neměl v životě a naučil mě všechno. A jednou za mnou přišel tím, jak já jsem měl rozřezanou nohu a už jsem nemohl nic dělat, protože ne, už, ne, nedržím, už neudržím nohu jakoby dlouho, na pravou noze nemůžu jakoby dlouho stát. Teď už je to lepší, jak jsem prošel svatou cestu, tak jsem si to tak nějak, a už je to dobré. No a tady za mnou přišel jeden člověk, protože jsem se na, to vykašlal na ty, na, ty, na, ty, na, ty, sporty. Už jsem byl naštvaný, říkal, nemůžu to dělat všichni. Ty jsi byl talent, protože jsem se na to vykašla. Vykašlal jsem se na to proto, protože jsem nemohl. Ne protože mm -hmm. že bych musel. A no, přichází za mnou Dušan Glezgo a říká mi, Juro, dej si zpátky tu nohu do pořádku a běž se podívat, dej ještě tomu jednou v životě šanci, běž se podívat na jednoho frajera, co tady je, je neskutečný. No, tak mi ukázal Jiří Procházka. No tak my jsme my jsme si šli koupit za procházkou. To byl zápas, co který to byl zápas, byl to ten přední penzem, mám to no. hmm. Tak my jsme si šli koupit uh, lístky přímo od něho. Hmm. To znamená, že on na jeho vlastní zápas přišel porat lístky. Hmm. Já říkám, tak, to není normální. A už v té době jsem samozřejmě tím, že jsem byl vedle toho mého trenéra, tak my jsme hlídali ty největší partizány, co tady vůbec byli v Česku. Jo. Tak, my, tak nějakým způsobem jsem si říkal, OK, měl jsem nějaké známosti a to. A já říkám, ty dal jsem si s ním zkusku, s Jirkou, mě začal sledovat. Jak jsem si koupil od něho ten listek, tak jsem tam asi něco řekl, tak mu to přišlo směšné, tak mě začal sledovat. A začal mi dávat lajky. Tak jsem začal trošičku více o něho zajímat a dal jsem si s ním zkusku. Dal jsem si s ním přinesl jsem mu proteiny. Přinesl jsem proteiny veganské. Protože jsem začínal s veganským tehdy, mm -hmm. tak jsem mu přinesl veganské proteiny a říkám, budeš mít trošku lepší energii. Mm -hmm. On už měl kdysi nějaké ty eh, sponzory, ale dávali mu vždycky ty s tou laktozou. Tak říkám, zkuste, to, bude mít lepší energie. Tak jsem tam začal nozit a to. No a jednoho jsem přij... jednoho dne jsem za ním přijel a byl úplně utahaný. A já říkám, ty Jirko, jako co je, co se ti děje, ne? A říká, z práce. "Jirko, počkej, jedna z dopoledne, z jaké práce jdeš? A dělám vyhazovače v klubu. A teď jsem si to všecko, všecko jsem si uvědomil, co můžu a co jsem schopný. A já říkám, kolik potřebuješ, abys to nemyslel dělat. Ano, já to říkám ty jsi přivedl prvního velkého sponzora, uh -huh. díky kterému mohl opravdu se vydat na tu profil cestu. Uh, ale uh, a teď už opravdu v rychlosti a vlastně schválně v rychlosti, kdybyste to měl popsat pár slovy. Uh, co dělá Jiřího Procházku Jiřím Procházkou a co dělá Vaška uh, Siváka Vaškem silákem neboli. Obě dvě věci? Uh, v čem je? je Ob oba dva mají, mají jednu základní věc. Aha. Jsou nejlepší na tréninkách a dávají tomu nejvíc. Dobře a čím to je podle tebe? Odhodláním. Odhodláním a uh, tou vizí. Uh, tak je strašně těžké srovnávat s někým, protože nikdo podobný tady není, aby jsme je mohli srovnávat. To si musíme jako říct. Mm -hmm. Ale určitě je to. Oni to ví, že budou. Takže u mě to jsou filozofové. Natolik dobří, kteří si uvědomili, že OK, tak moje, moje práce je to být nejlepším bojovníkem na světě. Jiří se jim stal a Vašek tam bude za chviličku. A jenom, jenom otázka toho, kdo mu pomůže a budou to sponzoři. Já ti děkuji, že no. jsi přišel. A super. A ať se ti daří. Děkuji.